aby jsme oživili atmosféru farmářských trhů tady na Jiřáku, tak jsme stanovili určitá pravidla, za kterých tady můžou vystupovat baskeři neboli pouliční umělci. Takže jsou určené časy, kdy můžou vystupovat. Takže ti z vás, kteří byste třeba měli zájem tady zahrát nebo udělat nějakou performance, tak na našich webových stránkách najdete přihlašovací takový formulář a když ho vyplníte, tak my vám potom pošleme link na online kalendář, kde si můžete ty časy zaregistrovat nebo zabukovat respektive a potom si tady zahrát a můžete tady samozřejmě i vybírat si do klobouku nebo do futrálu od kytary a budeme moc rádi, když se tady potkáme a něco nám tady předvedete. Sledujte náš YouTube kanál Videodeník Česka. Poznávejte spolu s námi krásy České republiky. S Videodeníkem Česka můžete sledovat i kulturní dění ve vašem okolí. Videodeník Česka vám dává tipy na výlety po celé České republice. Seznamte se se svéráznou pražskou čtvrtí v našem pořadu Vždycky Žižkov. Videodeník Česka vám přináší i reportáže ze všech koutů republiky. Videodeník Česka vám přináší nejrůznější sportovní zážitky. Dejte odběr tohoto kanálu a sledujte náš YouTube kanál Videodeník Česka.